Strana 7. Cvičení 3. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Tak v prvním sloupečku vidím, že je měřena délka úsečky AD. Takže AD. A, no tak až kde, to máme trošku kratší pravítko, my si ho dokážeme protáhnout. Takže, co jsme naměřili? 12 cm 6 mm, to máme tady. No, ale vlastně on je to taky. 1 decimetr, 2 cm 6 mm a 12 decimetrů to není. Jo, a tohle vypadá zajímavě. 6 2 cm v milimetrech to je 20 a 1 decimetr to je 100 mm, protože to je 10 cm po 10 mm, tak ještě tohle. Mhm. Tak, v druhém sloupečku měřím úsečku BC, tak to už si můžu zase zkrátit. Pravítko. Tak a vybíráme. Já tady vidím 3 cm 6 mm. 3 dm, 6 mm to není, to je hodně dlouho. 36 mm, 3 po 10 plus 6, 36 a 3 dm, 6 cm to taky není. Tak tady bych vybral tyhle. No a AC, úsečka, délka, tak a teď už začněte vybírat. Začněte vybírat. Vybrali jste 6 cm, 3 mm, 630 mm. No, to ne, asi. To, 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 to je 600, no to je 6 decimetrů, to ne. 6 decimetrů, 3 mm, také ne. Ale 63 mm, 6 cm, to je 60, a 3 k tomu, 63 mm. Já bych to viděl takhle. A je to správně. Tak, co jsme se naučili tady? Že jednu úsečku můžeme popsat její délku za pomocí různých jednotek. Takže jsme si to tady pěkně vyzkoušeli.